Už jsem tady zas. Zdravím všechny kapucňáky a kapucňačky. Ano, je to tak, opravdu jsem zase zpátky. Za poslední dobu se toho stalo strašně moc. Ano, mluvím například o myšlých šilenostech a další katastrofální věci, co se na YouTube staly. A no se mi nelíbily, chtěl jsem se k ním nějak vyjádřit, ale řekl jsem si, ty vado, lire, má to cenu se k něčemu vyjádřovat? Má to cenu? Protože stejně to nikdo nebude poslouchat, bude mu jedno, co tam řekneš v tom videu, a tak jsem si řekl, že to natočím. Samozřejmě pokud by byla nějaká vlna komentářů, která by chtěla, abych něco takového natočil. A bylo by to vlastně něco ve formátu Misi s Lirem, možná by to bylo pokračování Misi s Lirem, už jsem tady ten koncept nabízel znovu, ne moc odezvaná k němu nebyla, a každopádně mi jdem hrát. Hey, good to see you! Welcome to the world of Tube Tycoon! Ano, takže vítám vás do světa Tube Tycoon. Já to budu překládat do češtiny zhruba. Jmenuje se Bionic, people call, lidé ho volají Tube Profesor. Já nevím, jak přiložil Tube. To je jedno. Že nás provede světem, který obývá, nevím, nestihl jsem to. Pro některé je to zábava, ostatní vydělá, no další vydělá peníze. On studuje Tube Tycoon jako profesionál. A unfold your very own, tvoje vlastní legenda je a kolem unfold. Nevím, to nevím, jak bych přesně přiložil teďka, jo. Nejsem úplně nejlepší angličtina, to vy víte z mých videí, takže to se vám nemusím obhajovat takhle. Protože nás čeká skvělé dobrodružství a jdeme na to. Sign up. Takže jak se budeme jmenovat? Jinak chtěl bych předem říct, že to není vůbec podobný opravdickým YouTube. Je tady jenom základ. Ale ta technika, to vydělávání peněz a takhle, takhle to absolutně nefunguje, bohužel. Jinak už by byl nějaký milionář, což nejsem. No dobře, takže jdeme na to. Nick, samozřejmě budeme se jmenovat jako v opravdovém to, ale jsme muž, ono, nevím, možná tohle to taky může znamenat muž, ale nevím. Prostě modrá je taková klučitý barva, jako když se podíváme takhle na tom. A oblíbená barva, tak dáme samozřejmě takovou, ne, dáme žlutou. A já mám zelenou, a ta zelená je taková vyblitá strašně. Kdyby to byla taková ta fosforová, tak tu bych bral, ale takhle si tam takovou tu žlutou oranžovou. Tak jo, karír. Takže my buď budeme točit vlogy, anebo hry. Na co jsem přišel, lepší je točit vlogy. Vlogy opravdu tady v této hře lepší točit, nebudu tady sferet, takže třeba o Gloomy motorovi, nevím co je Gloomy, nevím hodně slov co tam je, co to znamená, no to je jedno. Basic vlog a Exciting Suitcase, to nemá co mu překládat. A publikujeme to. Tak a uvidíme, jak se nám to povede. Jinak, co se mi tady nelíbí na této hře, je systém přibývání a odebírání subscribe, protože když vám někdo dá like nebo vám někdo zhejtuje video, tak vám přibyde nebo nehorazně ubyde odběratelů. To přibývání to beru, ale to ubývání to tak moc nefunguje. Jako. Popravdě to ani nefunguje takhle na YouTube, slyšet takhle. Náš tým objevil, že jste nahráli úplně první video na náš channel. Doufají, že to vlastně startuje naši skvělou kariéru a ukáže všem, kdo vládne YouTube světu. Zkuste si představit krásnou loď v prostředku oceánu. Stojíte na palubě, vítr fouká do vašeho obličeje, zvuk vln
ve vašich uších, cítíte to, to je úspěch, můžete to dosáhnout a oni v nás věří. Takže když v nás věří, tak jdeme na to. Takže máme 27 odběratelů a 100 penízek. To není moc, ale já si myslím, že zatím to stačí. Teďka editneme to video. Takže já nevím, jak to budu vydávat to video, jak budu vydávat často, jestli tohle se vám bude líbit. Ale tady tohleto... Tube Tycoon je docela na YouTube populární teďka. Tak jsem si řekl, proč to taky nenatočit. No a mě zajímá, jako co si o tom budete myslet vy. Co budete chtít, abych udělal? Co chcete, abych natáčel z mé předešlé tvorby? Jinak Minecraft, nevím, natáčel bych ho, ale mám nějaký problém teďka, že natáčecí program mi to bere jenom v 15 fps, což musíte uznat, není úplně nejlepší. My tady natáčíme 3 videa. Takže držte palečky, ať nás někdo pěkně začne lajkovat. Ono na YouTube, když to, tak sdílení. Maximálně sdílení tady takhle pomáhá, ale už ne tolik jak kdysi. Kdysi, když někdo sdílel video přes YouTube, tak se to objevilo na vlastně hlavní stránce, dalo by se říct. A vlastně viděli to všichni. Teďka nefunguje to úplně takhle a musíte tam mít nějaký speciální záložku a první daily vlog. Je úplně jedno, jak se bude jmenovat, takže First Daily Vlog with Mr. Potato. Jinak, když se nevědí, co znamená, tak je to první denní vlog s panem Bramborou. To je takovej ten z... Kde byl pan Brambora? V Toy Story byl pan Brambora. Já bych si z něj udělal pana Bramboráka, ale... To by mě asi neprominul. Každopádně nám skončil den, takže se vychrápeme. Ubývají nám pomalu penízky, ale my teďka nepotřebujeme peníze, protože... se za to kupují třeba hry, což my nenatáčíme zatím. O Blue Unicornovi, ano. Daily vlog. Co jsem si všiml, tak když nějaký známý pojmy, tam jsou, tak to video má třeba dvojnásobný úspěch. Takže dáme Transformers Try to kill me. To asi víte, co to znamená. To nemusím překládat. A jdem natočit nějaký další ty videjka. Crazy Salad. Ano. To ukazatel, že to někdo zajímá, tak taky nefunguje tady úplně nejlépe, ale... Jo, jde to. Každopádně... Možná je to trochu starší hra, mám je tady už nějaký měsíc. V počítači, takže neupdateoval jsem ji od té doby, takže jo, nemusí být úplně nejnovější verze, což se omlouvám. Každopádně Enormous Facebook. My dneska pojedeme nějakých 6-7 dní. To myslím tak akorát. Enormous Facebook nemá moc teda zhlédnutí. Transformeři taky ne. Tak to budem nechat názvy, jak to je u těch daily vlogů. Dneska, já bych si dal teda 5 dní, ať tady vlastně to ukážeme a uvidíme, jak se vám to bude líbit. Každopádně pořídíme si hru, Record Game. Pořídíme si hru. A my nemůžeme tady tyto, takže my si pořídíme Flappy Bird za 26 dolarů. Tak to je nehoráznost. Každopádně je to taková kravina. Morio. Pořídíme si Moria. To je jak Mori je z Pána prstenu, nebo nějak tak se to jmenovalo. Každopádně má to být Mario.
Samozřejmě nemůžu používat přesný název, o nějakém autorském právu má to takhle, takže bohužel se tak nemenuje. Máme takhle daily vlog, basic vlog a unpredictable ferret. Nevím, co to je. Nepředvídatelné něco, to, co je ferret, nemám tušení. Takže let's play moc netáhnu. Daily vlog je hodně táhnu, jo. Když se podíváte, tak... Unpredictable Ferret, tak ten je na tom taky hodně dobře. Takže nám přišla nějaká zpráva. Congratulations, you just... Gratulujeme, právě se přesáhli hranici kouzelné hranice 100 odběratelů. Naši experti se podívali na váš channel a byl jste přijat do partnerského programu. Co z toho je pro vás, no co z toho plyne pro vás. Zítra budete dostávat, ještě přidají vlastně reklamy do našich videí. A to znamená příjem a příjem znamená peníze. Každý večer začínaje zítřkem, nám pošlou peníze, které budou obsahovat informace, no ne, že nám pošlou něco, co bude obsahováno, kolik peněz jsme dostali. A že děkuji, že jsme s nimi a jsou to server admins, tak tohle YouTube mi nenapsal nikdy, takže jako jo, nějak tam píšou, že jste přesáhli to, ale že by to bylo tak slavnostně, to ne. A natočím ještě jenom Moria, ještě jenom trpaslíka. Tak jo, editujeme. Ale ono tady už jsou nějaký komentáře, tak se na ně podíváme. Soup for soup. Ano, like. To se vždycky dělávalo, kdysi dávno. Gratuluji, právě si udělal jedno z nejhorších videí vůbec. Jo. Tak děkuji. Snažil jsem se. Tak, my uděláme zase daily vlog, ten by mohl být úspěšný. Pak uděláme basic vlog, lively kamera. A pak natočíme Moria a ještě jednoho Moria. A já ještě nemůžu. Tak, za chvíli. No, tak to není moc, to není moc. Očekával jsem mnohem víc teda. Ale dva komentáře, tak na ně se podíváme. Very good, like, what was that? Že co to bylo a že je to velmi dobrý. Tak. A let's play Mario. Tak uvidíme, jak se to vyvine. A tohle to je pátý den, myslím, nevím. Podíváme se. Každopádně za každým dnem se to saveuje ta hra, takže uvidíme. No, nic moc, ale odběrata přibývají. A byl to pátý den, což znamená, že já se tady pro dnešek s vámi loučím. Pokud se vám video líbilo, pokud chcete nějaké další videa, tak samozřejmě dejte like. Dobře, like nemusíte být, stačí, když tam bude nějakých 10 lajků u toho videa a já budu skákat 2 metry vysoko. Ale rozhodně napište komentáře, co si myslíte o této sérii, co chcete, aby byla další série a tak dále. Já sice teďka nemám úplně nic času kvůli škole, ale řekl jsem si, že prostě potřeba se vrátit, takže uvidíme, co z toho bude a u dalšího videa čau.